Dai,
ти вилки на помощь. Это как обычно, это не так. Чекаем сейчас там. Да, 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 ale to bude tenhle výročit se svým přizvítkánem. Ale to je to, co já nevěděl. A my udělali hlavně požáry, že tam mají městní důvod. A tam byl zajímá si papiár na to. Hej, kde seš? Jo, takže v pořádku.